Správa letiště Pardubice na tomto leteckém dni provodí především službu řízení toho provozu, což je koordinace veškerého letového úsilí při tomto leteckém dni. Dále službou letiště technického zabezpečení, to znamená starostí o vzletovou a přistávací dráhou a ostatní pohybové plochy, plus další technika zabezpečující leteckou techniku armády České republiky. Letectvo armády České republiky se letošního ročníku aviatické pouti účastnilo se svým kompletním display týmem, složeným letounem JAS-39 Gripen, L-159, vrtulníkem Sokol se svou ukázkou SAR, dále dynamickou ukázkou vrtulníku Mi-171 a Mi-24.